Byla to běžná policejní událost. Ve čtyři hodiny ráno přejelo auto v žitné ulici opilou stařenu a v největší rychlosti ujelo. Mladý policejní koncipient, doktor Mejzlík, dostal za úkol vyšetřit, které auto to bylo. Takový mladý koncipient to ovšem bere vážně. Tak vy jste viděl ze vzdálenosti 300 kroků rychle jedoucí auto a na zemi lidské tělo. Ano, prosím. Co jste udělal nejdřív? Hlásím, pane koncipiente, že. Ano že jsem nejdřív běžel k té přejeté, abych jí poskytl první pomoc. Hergo, člověče, jste strážník. Nejdřív jste měli zjistit vůz a pak se teprve starat o bábu, i když já bych to na vašem místě udělal asi taky. Tedy číslo vozu jste neviděl. Neprosím. A co barva? Myslím, že ten vůz byl tmavý. Uh -huh. Možná modrý. Modrý. Nebo červený. Bože. To nebylo dobře vidět pro kouř z výfuku. Jak pak mám potom zjistit, co to bylo za vůz? Mně se přihlásil jeden svědek, ale neví taky nic. Tak ho přiveďte. Tak prosím, jméno a bydliště Karlík Jan, studující strojního inženýrství. Tak vy jste, pane, byl přitom, když dnes ráno ve 4 hodiny přejelo neznámé auto Boženu Macháčkovou. Ano, a musím říct, že šofér je vinen. To byla hrůza, jaký, jel, pane komisaři. Ulice byla úplně volná. Kdyby byl nakřižovat se zpomalil. Jak jste stál daleko? Tak deset kroků. Já jsem doprovázel svého přítele z kavárny, že ano. A když jsme byli v žitné ulici. On tam s vámi ještě někdo byl? Ano, prosím. Byl to Jaroslav Nerad. Básník, ale ten by vám asi nic neřekl. A proč ne? Protože on je takový. Prostě básník. Když se stalo to neštěstí, dal si do pláče a utíkal domů jako malé dítě. Tedy, když jsme byli v žitné ulici, přihnalo se šílenou rychlostí auto. A co číslo? Čísla vozu, jste si nevšiml? To ne. Já jsem pozoroval tu šílenou jízdu. To bylo hrozné, jak jel. Pak ještě povídám neradovi. Koukej, ti lotři přejedou člověka a ani nezastaví. Co je? Proč mě budíte takhle po ránu? Budou skoro poledne. Vy jste Jaroslav Nerad Básník? Jo, to jsem já. Já jsem asi něco včera provedl, že jo? Já si nic nepamatuju. Já byl v noci drobátko. to. Nalitej. Pane, já už poznal básníku. Ustrojte se, já na vás počkám. Pane svědku, byl jste přitom, když neznáme auto přejelo Boženu Macháčkovou? Ano. A mohl byste mi říci, jaké to bylo auto? Zda bylo otevřené nebo zavřené, jaké barvy, kdo v něm seděl, jaké mělo číslo? Hm. Já nevím. Já jsem si toho nevšiml. A nevzpomínáte si na nějakou podrobnost? Kde pak víte, já nedávám vůbec na podrobnosti pozor. A pozoroval jste vůbec něco? Jo to jo. Celou tu parádu, víte, tu opuštěnou ulici. Takovou dlouhou, za úsvitu. A jak tam ta ženská zůstala ležet? Ale vždy, vždyť já jsem si o tom vlastně něco napsal, když jsem se vrátil domů. Počkejte, hned to najdu. Tohle ne, <laughs> tohle to taky není. Kam jsem to jenom? A tady. Báseň je to. Ukažte. Ne, ne, to ne. Ale jestli chcete, já vám to přečtu. Buďte tak hodný. Marš tmavých domů raz, dva, zastavit stát. Úsvit na mandolinu hrá. Proč se, dívko, proč se červenáš? Pojedem vozem 120 HP na konec světa nebo do Singapore. Zastavte, zastavte, vůz letí. Naše veliká láska v prachu leží. Dívka, zlomený květ. Labutíší je ňatra. Buben a Čineli. Proč tolik pláču? No? A to je celé. Prosím vás. A co to má znamenat? No přece to je to neštěstí s tím autem? Co pak tomu není rozumět? Myslím, že ne. Já v tom jaksi nemohu poznat, že 15. července ve 4 hodiny ráno v Žitné ulici přejelo auto číslo to a to 60-letou opilou žebračku Boženu Macháčkovou. Raněná byla odvezena do všeobecné nemocnice a zápasí se smrtí, tedy o těchhle faktech se vaše báseň, pane, tedy pokud jsem pozoroval, nezmiňuje. Tak. To, co říkáte, je jen syrová skutečnost, ale báseň je vnitřní skutečnost. Báseň... To jsou volné, sireální představy, které skutečnost vyvolává v podvědomí básníka, víte? Takové ty zrakové a sluchové asociace. A těm se má vnímavý čtenář podat. Pak tomu rozumí. Prosím vás, půjčte mi ten váš opus. Děkuju. Tak to máme. Marš tmavých domů raz, dva zastavit stát. To je přece žitá ulice. Takové dvě řady domů, víte? A proč to třeba není národní třída? Protože ta není tak rovná. Tak dál. Úsvit na mandolinu hra, no, dejme tomu. Proč se dívko, proč se červenáš? Prosím vás, kde se tu bere ta dívka? Červánky. Aha. Pojedem vozem 120 HP. To asi přijel ten vůz. A měl 120 HP? To já nevím, já chtěl jenom říct, že jel rychle. Nakonec světa nebo do Singapury. prosím vás, proboha, proč zrovna do Singapuru. No asi, že jsou tam malajci. A jaký má to auto vztah k malajcům? Možná, že ten vůz byl hnědý. Něco tam určitě bylo hnědého, proč bych jinak psal Singapore? Dívka zlomený květ, to je ta opilá žebračka. Přece nebudu psát o opilé žebračce. Byla to prostě žena, rozumíte? Aha. A co je tohle? Labutí šíje, ňadra, buben a čineli. To jsou volné asociace? Ukažte. Hmm. Labutí šíje, ňadra, buben a činely. Poslouchejte, nepřipadá vám někdy dvojka jako labutí šíje? Připadá. A, a co ta ňadra? To je přece trojka. Dva obloučky, ne? Výborně. Ještě tam máte buben a čineli. Buben a čineli, buben no. a činely. To by snad mohla být pětka. Podívejte, to bříško je buben a nahoře čineli. Jste si jist, že to auto mělo číslo 2, 3, 5? Já jsem si žádného čísla, prosím, nevšimnul, ale něco takového tam muselo být. Sakra. Stejně je to ale. Nejlepší místo z celé básně. To jste vy, pane komisaři? Já jenom naskok. Přišel jsem vám říct, že to byl opravdu vůz číslo 235. Jaký vůz? Ale před dvěma dny jste přece napsal takovou báseň. Všechno bylo správně. Labutí šije, ňadra, buben a čineli a Singapore taky. Aha, už si vzpomínám. Tak vidíte, to máte tu vnitřní skutečnost. Chcete, abych vám přečetl pár jiných básní? Teď už jim budete rozumět. Ne, ne až jindy. Až zas budu mít nějaký případ.